Aj. Čau, teď se mrknem na... Jsem si to! Zatelefonovat jinám. Na prosincový šeltovky McChannels. Je to plný snapbacků a jsou tam 1, 2, 3 designy a jsou pak pěkný. Tak první vám ukážu tady ten šedivej. Dnešnu NHL. A jedem rychle, jo. Základ té čepice je šedej z takového utkaného něčeho. Není to teda ta teplákovina, ale je to fakt jako to látka. Jo, látka jako látkovina. Takovýhle logo, trenbový s malým logem a týmový podkšilt. Jo, pecka. Snapback. Všechny snapbacky jsou černý. Tak, tady je Dallas Stars, na boku je ještě tady ten NHL logo. Původně jste vyjádřili obavu z toho, že je všechno strapback, tak teď je všechno snapback. No, v tým minulý to bylo hromada strapbacku, no. Tučňáci, Flyers, Rangers, Kings, Devils, Red Wings, Blackhawks, Bruins, Avalanche. Tady ty moc často nemáme. Chlapce z Koloráda. Basketbal. Samý NBA. Je to logo jako černý, černobílý, jo. Dobrý. Grizzlies, Raptors, Suns, Bucks, Heat, Lakers, Pistons. Nechce se jít. Clippers, nějaký Batesy, Hornets a Celtics a Nets. Nets mají bílý podkšilt. Tak. Druhý design je takovýhle. Jo, to je ta pecka vlněná, tyjo. Koruna je vlněná, Melton vlna, ale nejsou ty, ne ten vlastně tak vysoký, ty je to takový uhlazený. A kšilt je pokrytý takovou tmavší, nebo prostě teplákovkou tenkou. A tím jsou vyplněny i ty písmenka v té vyšice. Ty praskvěle. Taková zimní čepice trošku. No, ale jako... A jako pak... tenký, nebude to nějak šíleně hřát, ale... Ale ten design je prostě povedený. Takže tučňáci, Coyote. Týmový kšilt. To nosí smek, veď Coyote. Yep. Kings, Red Wings, Black Hawks a to je celý. No, a ještě počkej. Jasně, Grizzly, Knicks, Heat, Lakers, Bulls, Hornets, Celtics, Nets. Tak. A pak je takový to solid vibe. Superscript. No, ta čepice je vlněná, ale jestli je tam vidět ten vzor? Jo. Je prostě taková vzorovaná, jsou tam takový vroubky proti sobě. Jo. Takový ozdobný. Je to jako super, počkáte, to je z dálky trošku. Hmm. Takže tady nápis, skriptový, tady logo, vzorovný člens. Dvojbarevný zapínání. Dvojbarevný snapback. A pod kšel v týmových barvách. A budou mít radosti, co nemají rádi zelený, viď? No, to je fakt. Blackhawks, Raptors. Bulls. Vidíš, ty mají jednobarevný. No, to je něco jiného. Aha. To je totiž... Jsme to je teda... prostě. Aha, tak počkej. A tady ty máme jenom tady ty dva? Ne, tady počkej, tady to ještě. Tak pardon, tam to je jiná kolekce. Tady je Nix. No. Heat. Lakers. Bulls. Hornets. A Celtics. A ještě Nets, typuju, že tam bude. No a solid teda. No a tohle to jsou One Tone, Wool Solid. Jenom tady ty dvě čepice? Jo, protože ty jednobarevný už nebereme, protože to nikdo nějak jako nechce, ty jednobarevný čepice. Řekni jim to na kameru. No nechcete to, no prostě. Tak my to nebudeme kupovat, podle když to nechcete. Ještě, podle mě ještě Wool Solid tam máme jednobarevný shopu, nějaký starší prostě. Hmm, to je možný, no. Takže tak tady jsou jenom ty černý dva. Tak my to jdeme nahrát na web, udělat fotky a pak nazdat na Mejdan. Jo, čus. Tak čau.